Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším videem z Heroes of the Storm. Podíváme se na hrdinu jménem Falstad. Je to okřídlený, on není okřídlený, on má jenom okřídleného Gryfona, ale je to trpaslík, který lítá. Je z klanu Wildhammer. A co si teda ještě snad pamatuju z Vovka. A je to hrdina Assassin, tady opět hrdina, který se soustředí na nepřátelské hrdiny a my se to pokusíme taktéž udělat. On má jednu takovou zvláštnost, ke které se asi brzy dostaneme. Nějak se nám to seká. Ale to snad brzy zmizí. Pojďme do prostřední lajny. Tady totiž si užívá Tyrael s Asmodanem. Tak jim to užívání trochu znepříjemníme. Ale jenom trošku, protože proti těmhle dvou nařachaným tankům nemáme příliš šanci. Zkusíme tady pomoci Soně. Zabijeme Asmodana. Asmodan z nějakého důvodu zůstal stát. Teď si ukážeme speciální schopnost Falstada. On může letět skoro kamkoliv na mapě, okamžitě se přesunout a tam udělat slušnou paseku. Ale rychle musíme utíct, protože teďka už jaksi nestíháme zabít nikoho. Problém je, že nastává noc a my jsme totiž krapet nevypočítali naše zdraví a bude nám to trvat, než se nikam dostaneme. Takže musíme rychle tady nahoru. Ta Falstadova létající abilitka je na dlouhém cooldownu. Asi něco přes 30 sekund. Takže si nebudete moc lítat tak, jak chcete, ale budete muset využívat tuto schopnost opatrně. S rozmyslem a hlavně ve chvílích, kdy je to skutečně potřeba. Protože tahle jeho vlastnost může opravdu rozhodovat v některých soubojích. A hlavně může nepřátelské hrdiny velice zaskočit. Bohužel nepřátelský tým se jaksi povedlo se jim získat svého vlastního svůj vlastní teror. Mně se nám nepodařilo a moc. Dobře získat převahu. Teď by bylo dobré, kdyby se většina našich hrdinů přesunula. Přesunula právě sem do prostřední lajny. Kde potřebujeme všechny naše síly. A Apatur je zde, ale Abatur je zde a není zde. Abatur je totiž takový hodně zvláštní hrdina. A rychle pryč. Rychle pryč. Oh. A nebudeš mít double kill, protože já uteču. A jasně. Tady se přesunu.
tohle zabiju. A přesně takhle funguje, nebo by aspoň měla v těch ideálních případech fungovat Falstarova abilita rychlého přesouvání a takového gankování nepřátelských hrdinů. Kdy vy se vlastně přesunete na to místo, kde by vás nepřátelský hrdina nebo nepřátelští hrdinové vůbec nečekali. A tam děláte docela slušnou paseku. Zkusíme ho tady překvapit. Mehmenda. A to se nepovedlo, protože ho Illidan trošku vystrašil. Tak, pojďme rychle dojít, no rychle, zatím ne, zatím máme 20 sekund, ale pojďme se pohybovat blízko džungle, protože bude třeba opravdu se dostat a zabít Chamblery v momentě, kdy to bude skutečně možné. Vezmeme si tuto heroic abilitu. A použijeme ji na Tyraela, protože Tyrael je opravdu tak říkajíc osina v zadku. A zabijeme i Fairy Dragon. Nezabijeme, protože nemáme dostatek života a hlavně prostoru. Pojďme se rychle ještě pokusit dostat sem. Tady by měly být nějací šembleři, které bychom mohli zabít. Ano, přesně tak. Tak, rychle zabít. Sebrat co nejvíce seeds. Výborně. Tak. Teď by to chtělo podpořit našeho terora. Kam jde? Vrchní lajna? Tak jo, tady pomůžeme. Už máme doplněno. Co jsem tak za tím během hraní Falstara pochytil, je dobrý vždycky oznámit dostatečně dopředu, kam půjdete, aby vaši spoluhráči skutečně měli jakési info o vašem pohybu. Abyste tak mohli samozřejmě líp koordinovat ty vaše útoky, protože to je skutečně důležité. Teď jsem si zbytečně vyplýtal abilitku, ona totiž, a je to takový nezvyk, ale ona funguje pouze na jeden cíl. Rychle pryč, protože tady to začíná být poměrně nebezpečný. A to se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Kde jsou naši ostatní hrdinové? Abatur si to tady užívá sama. Skvěle, tak toho jsme nezískali. Kam přistaneme příště. Není dobré zbytečně si právě tu abilitu, tady ten LED Falstarův vyplýtvat, kdykoliv máte možný cooldown, ono se pak vždycky dostanete do situace, kdy si říkáte, kéž já bych teďka měl právě ten LED a mohl ho použít, protože se nacházíme. Rychle pryč. A nikdy nestihnu vody z těch. Aha, to se ti nepa. Aha,
Já se směju a samozřejmě mu do toho vlezu. Tady máš bohem. Sice ultimátka, ale proč ne? A tam byli všichni kamarádi jeho, ale Illidan ho dodělal, skvěle, aspoň tak. Ale měl by utíct, rychle utéče Illidané, to už nesmí. A možná to stihne, výborně. A je to docela vyrovnaný souboj, sice mají, no vyrovnaný je na levely, ale bohužel na tady zničené opevnění je poměrně, se vyvíjí v náš neprospěch. Měli bychom trochu více zabrat, i když tu spodní lejnu jsme docela slušně obsadili, respektive dokázali tak nějak pušnout. Pojďme nahoru, tady se nachází celý náš tým. A my se přesuneme s Kisem. Tady bude zajímavý souboj asi, nebude. Illidan to vzdává. Nevzdává, bojuje, ale rychle pryč, než Illidan bouchne. Au. A pryč. Ultimátku nestihnu. Škoda. Mohl jsem ještě aspoň pomoct svému týmu. Co si dáme? Dáme si tohle. Aspoň se budeme trošku rychleji pohybovat. Bude opět noc. A teď myslím, že pro nás je více než důležité, abychom se pokusili spawnout náš vlastní teror, protože pokud oni spawnou ten svůj, jakože k tomu mají samozřejmě našlápnuto, tak to bude znamenat konec našeho opevnění, tady té poslední pevnosti, co máme. Ne, to bylo hnusný. To bylo hodně hnusný. Víte, i tohle je podstatný, počítat s kouzlama Vali a podobných, tady v případě i Illidana a dalších, kteří mají podobný takový úskok, dash, do strana, dopředu a tak dále, kde můžou rychle uhnout. A v podstatě je jaksi vylákat, aby ho použili a pak použít tu svoji abilitu. A oni už nebudou mít možnost uhnout. Tak, pojďme rychle pomoct Illidanovi, protože tady to bude chlapec potřebovat. Illidan je strašně tuhý řízek. Docela rád bych se na něj podíval příště. Protože on, když se zahraje skvěle, tak je téměř nesmrtelný. Proč se mi to? Kde je zbytek našeho týmu? Zbytek našeho týmu se někde plahočí místo toho, aby hrál objectives a jaksi pomohl v soubojích. A my dva s Illidanem to nezvládáme. On je problém taky trochu, že mají healera v podobě Brightwinga, který je trošku udržuje naživu v těch soubojích proti nám a my jaksi žádného healera nemáme. Abatur sice má nějaký healing, ale pokud vím, tak ona healer úplně není. A jedná se spíš o specialistu, nebo je to specialista. To healování mám takový pocit, je jenom pro ní, a nebo trošku healuje nějakýho toho chudáka, který ho posedne. Tak trochu.
To byla trošku vyplejtvaná ultimátka, ale mně to je naprosto jasný. A tady se vůbec nedaří, tady se vůbec nedaří. A tohle to nezvládáme. Je to hezký, že Vala tam pušuje, ale je nám to úplně k ničemu, když přicházíme o naši vlastní základnu. No. Takže skutečně Abatur healuje ty, které tak říkajíc posledné. Tak, to by mělo být snad v pohodě. Tady se nachází tenhle malý parchant, kterýho se pokusíme. Zabít, zemři, tak. Snad nás nedostane Falstad, který právě je pro tohle jak stvořen, že si vyčíhne i nějakého takhle slabého hrdinu, který ho samozřejmě vidí někde na mapě. Přilítne do těch míst, kde se nachází, a tam ho nemilosrdně zabije. No, vypadá to, že bychom měli pomoci sem. A tak to jsem měl úplně myšiným směrem, když jsem potřeboval. A rychle zabít všechno, co se hýbe a není v modrých barvách. Tak. S Lidanem to hezky řešíme. Tak, rychle to zabít, aby jsme měli co nejvíce seedů. Bohužel na nás určitě tady někdo půjde. Šup, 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 rychle co nejvíc damage. Sakra. Pušou spodní lineu. Illidan to zvládne sám, jemu není třeba vůbec pomáhat. Tak. Jasně, půjdeme do fontánky, to je tady, tam se přesuneme v rychlosti a pokusíme se pomoci. A Valu... Jo, přesný zásah, naší ultimátkou. S tou ultimátkou můžete krásně snipovat. Rychle, obrana. Why we delay? Rychle vzít našeho terora a... Pojďme pushnout kupředu. On má sice dost života, ale měli bychom to zvládnout, co? Jsem dal trošku víc do zádějc, než je zdrávo. Rychle zabít všechny věže. Oni ho ještě nebyli schopni zabít. To bylo trošku... Trošku sebevražedné. Trošku hodně sebevražedné. Možná až trošku zbytečně sebevražedné. Ale co se dá dělat?
Škoda, že se mnou nikdo nešel. A Batur se nachází zde a dělá, co dělá? Zdá se, jakože se snaží nějakým způsobem pušovat. Aha. To ale není účinný způsob hraní Abatur. Má slušnou siege damage, to se musí nechat. Ta hero damage není příliš vysoká, ale to je jasný u takovýho hrdiny. Ona, pokud se podíváte právě do... škoda, Elina to dostala. Pokud se podíváte, Sonja to dostala. Skvělé, útočí na nás ze všech stran. Vala. Zpět, Valo. The night comes. Remember, kill the shadows and claim this. To se mi příliš nepovedlo uniknout z toho paprsku smrti. Nevypadá to příliš růžově, ale ještě to není prohra. Valo. Já neměl cooldowny. A ještě ke všemu je noc a my máme 4 hrdiny mrtví, což je naprosto úžasné. A navíc tady Valo ještě takový kousek, saptej, zemři. Já, výborně, Illidan. To vypadá to s námi hodně bledě, Zapte Azmodana. A zničte tady tu hrůzu, co on tady způsobil, to je děsný. On je strašný chrlič potvor. Ještě nejsme mrtví, Jo, naše kor je pod útokem, ale to byli nějací sebevražední chudáci, kteří tam naběhli. Snad z donucení, snad z hlouposti. Tak, výborně. Kam půjdeme? OK, tak tam půjdu. Musíme ovšem... získat taky nějaké... ne, ještě stihl. Ale já taky stihnu. Ne. Pryč. Já jsem skoro mrtvej. Tady nikomu nepomůžu, když budu mrtvej. Zapte Fairy Dragon, Výborně, 2-1. Ovšem, musíme se pokusit zabít... Ano, vím o tom, musíme zabít ten nepřátelský... Ne, já už jsem tady. Tak, rychlého pojďme sejmout, než se vůbec dostane. A použijeme to takhle. Snad se nám ho podaří. A pozor, nepřátelský tým už se dostavil. A ultimátka, double kill, triple kill. Výborně, Pojďme rychle. Tak. Skvěle. Let's get cracked.
that had to hurt. Teď máme sice skvělou příležitost, protože jsou všichni mrtví, ale nikdo nic nedělá. Tak. Rychle se tam přesuneme. Pomůžeme Illidanovi. To vypadá se mnou hodně bledě. Illidan by to měl zvládnout, přišla mu ještě Vala na pomoc, tak to je paráda. Pojďme se rychle vyléčit, tohle to začíná být trošku zběsilý. Kolik máme sídů? Ne dost, tady to musíme vyčistit. Tak, rychle to vyčistit. Všechno musí jít pryč. Wow, teď jsem prošvihl nějaký podstatný souboj. Mě zajímalo, co to je za lagy. Wow. To není ale na... To je na mý straně, ale nevím, co to je za lagy teda. Takže to musíme jít rychle pryč. To musíme jít rychle pryč a to já nestíhám. To já opravdu nestíhám tady takhle. To už si člověk myslí, že to vzdali a oni ne, oni se vás drží jako klíště. Sonja nějak nedělá, anebo píše. A už dělá. Dobře, tak teď se musíme ubránit dalšímu útoku. Já mám bohužel ještě 30 sekund. Výborně. Bude to chtít se krapec skonsolidovat, vytvořit hezkou skupinu pěti. Vytvořit hezky pětičlenou skupinku a skutečně se jim dostat na kobylku. Trošku si někde na ně počkat. Třeba tady. Rychle. Falstare, teleportuj se. Výborně. Tady zabijeme ještě tyhle ty žoldáky. A tenhle zbytek. A naše core je pod útokem. Kdo pak to tady řeší? Výborně. Zase snipe se povedl. Tady jsou další. A bude další noc. Tahle by mohla být klíčová. Pojďme tedy rychle zpátky na základnu. Vyléčit se do plného. The Shamblers rise. Slay them and gather the seeds. Tak, doletíme si tam. Ultimátku, rychle. Ultimátku máme bohužel na cooldownu, ale to vůbec nevadí, protože Falstad, nepřátelský Falstad se z nějakého neznámého důvodu rozhodl na nás jít sám.
Ještě mám na cooldownu. A, tady je nepřátelský Azmodan. Já se jdu přesunout na základní. Pomoct Introdarovi. A nebo ne, že bychom šli sem. Tady to vypadá, že to někdo... Vypadá to, že jsme jim vyžrali terora. Ovšem dostali svého terora, což je... A to vypadá docela bezpečně stále. Jsme tady pomoci. Našemu terorovi, aby jsme zničili toho jej. A poprvé jsme uhli. Poprvé se nám to podařilo. Pozor, pozor, pozor. Nebezpečné. Nebezpečné. Bala mě zase dostala. Motám se tam jak nemohoucí. Utečte, utečte, zachraňte se, protože tohle to by nemuselo dopadnout úplně dobře. Bojujeme u věží. A to je špatný. To je špatný. Tohle vypadá opravdu bledě, protože teďka můžou bez problémů pušnout naše jádro, náš core. Vzhledem k tomu, že jejich trail toho snese opravdu hodně. A myslím, že by v klidu snesl i útok právě z našeho jádra. A on si je toho moc dobře vědom. Když z nějakého důvodu šel Falstad první. I když ono to bude asi úplně jedno. A ještě 8 sekund konkrétně já. A já bych mohl hnedka použít moji ultimátku a zabít Falstada. Pokud se rozhodne... Tak. Toho jsme zabili, ale zdá se, že... Aha, on ví moc dobře, co dělá. Poměrně dlouhá hra. Ale dobrá hra. Byla vyrovnaná. To je vždycky dobrý, když si můžete zahrát něco vyrovnaného, když to není jenom jednostranná záležitost a aspoň si jako skutečně zahrajete. I když třeba prohrajete, nevadí to. Nevadí to, ta hra byla fajn. A dosáhli jsme 5. levelu s Falstadem, za to byly nějaký prašule, další odměna bude jeho portrét, což nás příliš nezajímá. A tohle to bude asi všechno s Falstadem. Co pak je ještě v téhle rotaci? V téhle rotaci je právě... je tam Illidan, nebo jsem si ho koupil? Už začínám ztrácet přehled, co je v rotaci a co jsem si koupil. Jasně, ty fialový jsou v rotaci, ten modrej je mnou koupen, takže koupenýho máme Illidana, Tassadara, Valu a zbytek je v rotaci, takže Falstad, Muradin, Murkai, Brightwing, Rainor, Uther a Sonja. Na Uthera bychom se mohli někdy v příštích dílech kouknout. Uvidíme. Tohle to ale bude pro tentokrát vše. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Heroes of the Storm a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.